Hradec Králové Bohemka z 2-0 na konečných 2-2 zasloužil se o to střídající Jan Schejbal, který přišel v průběhu druhé půle. Pozor, v lize naskočil poprvé před 10 lety. Za tu celou dobu dal 4 góly a tady dal 2 góly během 3 minut. Okamžitě skončit s kariérou. Okamžitě. Konec. Utni to, vole. Utni to. Ukonči to na vrcholu. On šel na podhrot, jo? On šel na pozici podhrota, což jako asi nehraje ve své kariéře. Ne, jo? Je to spíš takový defenzivnější. Takže já nevím, co měl za tréry, že na to nepřišli dřív, že to je podhroťák, že jo? A že může dávat góly, já nevím, kdo ho trénoval předtím. Jako. Jo, tak hele, je to krásný příběh, proto to máme tak rádi všechno. No. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.